Ahoj. Ahoj. Si ještě úplně vypadá. To vypadá, že se sníku. No abych byl dominantní, ne? A ten egoista. Ach jo, tak jo. A tě nepustím ke slovu teďka. Ahoj lidi, opět vás vítáme u videa Fitness 007. Opět jsme tady s Petrem Havlíčkem. Takže dobrý den. Pojedeme zase bomby. Cože pojedeme? Bomby. Co to je? To je jedno. My už se uděláme srandu těch videí. Dneska si dáme téma, který, jak jsme se bavili, je pořád dokola. Bude trošičku narážet na to video, který jsme dělali vlastně minule s tebou a s Pavlem Samkem, kde jsme rozebírali celkově to jídlo a kalorie. A vlastně téma kalorií je neustále prostě propíraný. Ty jsi mi to teďko říkal, že opět jsem včera řešil nebo dneska. Ano. Já to řeším. Pořád lidi se ptají, myslím, že těch videí může být nekonečně natočená, furt se budou lidi ptát, jak je to s těma kaloriema. Já si myslím, že takových témat tady máme spoustu, furt to budou energeťáky, že jo? Furt to bude pečivo, pořád to budou kalorie, pořád to bude možná zelenina, a teda, takže mouka. Jo? A to prostě jsou evergreeny, které asi nikdy nestanou, že máme furt co dělat. Že jo? Jo, je to sranda vlastně, budeme furt dělat dokola. Ale je vidět, že pořád v tom lidi mají vlastně zmatky hrozný. No. Protože můžeme to, jak říkáme, tisíckrát vysvětlit, ale pořád se ptají, jak to ty kalorie. Funguje ten bazální metabolismus? Kolik teda mám přijmout nadbazální metabolismus? Jaký je příjem, jaký je výdej? Počítá se jenom trénink, nepočítá? Tak udělat takový video pro vás, který by mohl... Že jindy umřel, když netrénuje, tak jako nespaluje? Nebo... No, je to tak možný. Aha, ale tak trochu jim, i když si nemyslím, že to bude mít jako nějaký výsledek konečný. Tak každopádně. Dáme na začátek tyhle ty keci, to okecávačku, protože pro vás, kdo nechcete poslouchat hodinový rozhovor Vacka s Havlíčkem, tak vlastně vám řekneme vždycky takhle pár bodů z celého toho videa, na začátku toho videa, abyste neřekli, že kupujete zajíce v pytli, nebo jak se tomu říká. Ano. Takže si uděláme shrnutí tohohle videa, co všechno započítávat do kalorického videa, jak jsme říkali, takže to bude psychika. Ne, já bych začal úplně jinak. Já bych začal úplně tím od začátku, co je potřeba, to znamená... Už se rozkecá. Tak, ne. Pojďme. Že to je v podstatě bazální metabolismus, to znamená klidová spotřeba organismu, moje denní aktivity, termoregulace, to znamená ty výkyvy těch teplot, že chladný, studený prostředí, jinak než na co jsme zvyklí, konzumace jídla, psychický stav, fyzické aktivity a tak dále. A to je každý den trošku jiný. Takže to je v podstatě ta moje výdajová složka. Dál jsme tam říkali, že každý z nás jsme úplně jiný, každý z nás žijeme trošku jiným způsobem, takže nelze říct, že dva stejně těžký, stejně starý a stejně aktivní lidi budou mít tu samou spotřebu, protože někdo je trošku víc aktivnější v rámci běžného pohybu, někdo o trošku méně. To znamená, těch složek, které se podílí na tom výdeji, je poměrně velké množství a navíc je to každý den, je to úplně jinak. Že? Takže nelze říct, že prostě mám tu stabilní spotřebu. Je to nějaký průměr za určitou dobu. Tak. Super. A ta druhá věc, kterou jsi chtěl ještě zmínit? Ta druhá věc, kterou jsem chtěl ještě zmínit, je to, že v podstatě to je sice ta krásná část, ta teoretická, ale ono v té praxi většinou ten organismus funguje na tom, co jsme schopni mu vlastně dát ve formě jídla. To znamená, pak se setkáváme s tím, že tady sice mám nějakou praxi, teda nějakou teorii, pardon, v tabulkách krásný, ale vedle toho je můj faktický příjem, který velmi často neodpovídá tabulkovým hodnotám. A přestože je třeba mnohdy výrazně nižší, tak já nehubnu, mám stabilní váhu. A nebo u některých přestože o trošku vyšší, tak naopak nepřibíhá. Je to o té adaptabilitě našeho organismu. To znamená, rada na závěr nebo na začátek, chcete-li vědět, jak jste na tom, udělejte rozhodnutí. To je první, že? Rozhodněte se, že začnete něco dělat. Pak se rozhodněte, že si vyberete konkrétně tady tenhle ten server, do kterého si zadáte pohlaví, věk, výšku, váhu a svoje aktivity a ono vám to spočítá nějakou spotřebu. A pak proti tomu postavte svůj příjem. To znamená, zase si po nějakou dobu evidujte všechno, co sníte a pak ty dvě věci jenom porovnejte. Je to úplně to stejné, jako když v domácnosti si jednou sednete a řeknete si, tak tohle mě stojí nájem, tohle mě stojí vodní, stoční, elektřina, bla, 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 bla. A tady mám svůj příjem, ten většinou nemá tolik položek, že jo, tam vejplata moje, vejplata manželky a srovnám to vedle sebe. A pak můžu vědět, jak se můžu pohybovat a co ve své podstatě můžu dělat. A to je ten první krok a pak teprve začnu řešit to ostatní. Tak, shrnutí na závěr, hezký, stručný, rychlý, tak to má být. A když se stejně ale podívejte na celý video. Protože ono fakt stojí za to. Jirka je kouzelný dneska.
tak si nutno vysvětlit, že vlastně ty kalorické, hlavně to bude o kalorickém výdeji vprvu, jo? Protože lidi mají pocit, že kalorie ven znamená to, že prostě já jdu sportovat, v tu chvíli si jdu počítat kalorie, v tu chvíli mám ty chytrý hodinky, které za mě počítají kalorie, kterým ve finále nevím, jak to je, já tomu teda moc nevěřím, když vidím někoho, kolik spálí kalorií, říkám, tak to je nesmysl, to je jedno, ale nutno, aby se lidi uvědomili, že prostě spálí kalorie nejsou jenom sportem. Jasně, ano, to je, když to vlastně vezmeme podle těch jako oficiálních, že od toho všeho, co se kolem toho řeší a píše, tak když začneme fakt tím výdejem, tak je tam něco, čemu se říká bazální metabolismus, jo? Což je taková trošku za mě imaginární hodnota, protože na tu úplně nejnižší spotřebu se člověk dostává jenom v určitý části noci, kdy fakt ten tlak a ta teplota a to všecko spadne dolů. Já teda mám radši termín klidový metabolismus, což je takový to 24 hodin leháro, termoneutrální místnost, to znamená pokojová teplota, bez pohybu, bez jídla. To znamená, je to opravdu jenom to, co si ten organismus přechroupe na to svoje udržení se, že jo, při tom, na tom volnoběhu, tom řekněme, že jo, prostě hold je to energie na dechání, na činnost kardiovaskulárního systému, na termoregulaci, no, na udržování teploty, na transporty látek, blá, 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 blá. Prostě není tam žádná další jakoby nadstavba. Pak k tomu potřebuju připočíst, jsme národ nenažraný, že jo, tak začneme tou druhou složkou, to znamená, energie, kterou potřebuju na strávení, zpracování jídla, plus na nějaké uvolnění se tepla, že jo, který potom jídle vždycky nastane, protože já něco, každá činnost, že jo, sebou nese tvorbu odpadního tepla, takže já něco zpracuju a nějaký teplo vyprodukuju. Si vzpomínám na svého spolužáka člověče ze základky. Ten měl ten postprandiální efekt, měl jako naprosto dokonalý, my jsme si z něj dělali srandu, protože on si vždycky sednul v té míse polivky a teď to do sebe začal bagrovat na té základce, a jsme viděli, jak mu se takhle rosí. A ten první příznak, že mu začaly padat brejle, protože on se jako potil mastně ještě ke všem. A ty brejle mu lítaly potom nose dolů, my jsme to jako z nechutí si odsedávali. Když jako začal, nebudu jmenovat, pamatuju si ho do dneška, jméno. Vzpomene na tebe. On měl ještě takové jídlo související se žrádlem, takže on to byl jako úplně dokonalý. No takže to je tato nadstavba, že jo, další. Pak se do toho samozřejmě musí připočítat nějaké moje další aktivity, že jo, které jsou. A tady vlastně už se začínáme dostávat do té sféry takového toho ajajaj a jak to vlastně spočítáme, že jo? Protože už jenom u toho jídla záleží na skladbě toho jídla. Vlastně ano. Co všecko sní. Tak mluv taky, že ať nejsem jenom já zachytil. Já by ti zase... Celou dobu jsem tě nepustil ke slovu. Že vlastně už jenom u toho jídla je to o tom, jakou skladbu jídla mám, jak ho mám upravený, tak i na základě toho, ale se mi liší spotřeba těla, že jo? Protože ve chvíli, kdy mám vysoce průmyslově zpracovaný jídlo, hodně uvařený, tak ta spotřeba je úplně minimální a když jako žvejkám na půl syrový jídlo, tak ta spotřeba je daleko větší. Takže už jenom tady se lišíme. A pak jsou to denní aktivity, že jo? Ajajaj, a další, že jo? Někdo je takový, že jako chodí pěšky a tak dále. A někdo... Jsem měl jednoho klienta, kterým jsme se domluvili, jakože aspoň 20 minut pohybu teda denně, což já jsem myslel, jakože třeba 20 minut bude chodit. Mm-hmm. A on přišel a říká, mám to, a teď vytáhl jako fakt elaborát, nádherný, jako excelová tabulka a bylo tam cesta z ložnice do kuchyně, 20 vteřin. Cesta z obyváku do garáže, 30 vteřin. A teď on si to takhle jako hezky nasčítal a skutečně za celý ten den nasčítal 20 minut pohybu. Zbytek seděl anebo ležel, takže 23 hodin, 40 minut opravdu byl v neaktivitě. A to je prostě, každý to máme trošku jinak. Pak někdo je aktivní sportovně, že jo. To znamená, je to zase další obrovská, a tady se liší obrovská spotřeba, a tady se lišíme podle toho, kdo dělá, co dělá, jak dělá, že jo. Protože zase nemůžeme říct, že takováhle činnost je takováhle spotřeba, že když my dva pojedeme na kole, že jo, pojedeme stejnou rychlostí, tak ty pravděpodobně spálíš víc, protože táhneš o 150 kg víc než já, jo. Takže zase se budeme lišit. No a pak je tam ještě takový to, tohle, že jo. Přesně to, že někdo je v rámci toho svého běžného pohybu takový jako hodně aktivní, hodně jako mává rukama, že jo, vydává spoustu energie a někdo prostě sedí a neřeší. Pak tam hraje v tom roli věk, že jo, při práci, že jo, protože ty, když seš mladý a pojdeš za prkno,
No tak se u toho vstekne, že jo, protože se nadřeš a tak dále, a pak přijde ten starý rutinér, který bude řezat úplně to samý prkno. A tu spotřebu bude mít podstatně menší, že jo, protože přesně jak tu pilu má chytit, kam má říznout, takže to udělá za kratší čas, udělá to líp s menší námahou. Takže já se obávám, že zjistit něčí přesnou spotřebu, že to je asi taková přesnost, jak střílet naslepo do boubína, že jo. To, jako v podstatě tohle to asi jako úplně nejde, a on, když se teda ještě budeme na ten bazál, že jo, na ten klidový, no tak to máme taky každý trošku jiný, nejen podle pohlaví, věku, výšky, váhy, ale jak říkal blahé paměti ještě pan profesor Rajko Doleček, moje věková a možná tvoje, ví, kdo to byl, ty mladší asi nevědí, to byl nejslavnější televizní doktor svého času a měl pořad, který se jmenoval Nebezpečný svět kalorií. Takže to byl vlastně první televizní doktor. A ten říkal, hod, někdo má ten metabolismus té Škody 120, že jo? Někdo má hod ten karburátor rozeštelovaný, to znamená, žere podstatně víc, to znamená, spaluje podstatně víc. A někdo hod to má zase utlumený a sice moc jako výkon nepodává, ale zase toho moc jako nespálí. Takže i v rámci vlastně i toho genetického základu se v tomhletom trošku můžeme lišit. Takže ano, jako odhadnout nějak, nevypočítat. Jako to jako jsou všechno naprosto přesně spočítané údaje na základě zcela nepřesných dat, jo, vložených. Takže jako ten hrubý odhad za mě potřebuješ. Aspoň trošku něco vědět, že ty, když taky někde bydlíš a nějak žiješ, tak taky musíš vědět aspoň, kolik zhruba tě stojí bydlení, kolik tě stojí energie, že jo, kolik tě stojí jídlo, kolik potřebuješ na ten základ, abys aspoň trošku věděl, že tady ti od někud něco přitejká, ty si říkáš, žiju si nad poměry, nebo jsem škrt a ještě jako spoustu peněz ušetřím. To znamená, je to fajn tu spotřebu aspoň trochu znát, protože nemyslím si, že mají pravdu ti, kteří říkají, že ty čísla jsou úplně nepodstatné. To si jako úplně nemyslím. To já taky ne, ale je těžký jako zjistit přesně, to je to, o čem se bavíme. No, je tam nějaký odhad, který je, ale ty jsi tady vyjmenoval vlastně všechny ty aspekty, které zahrnou nějaký prostě výdej energie, které jsou v uvozovkách jakoby logický, ale pak se lidi neuvědomí úplně takový jakoby malinký odchylky, víš, jakože mluvení, prostě pohyb jakoby vlastně mimický svalů, všechno, že prostě to bere taky energii, že někdo tu bude mlčet celý den, spálí prostě méně kalorii, někomu ta huba pojede jako se spálíš prostě hodně. Teď jako já. Ale bacha, a ještě ti do toho stoupím. A to ještě to je jenom nejen tím, že melu tou hubou a mávám u toho rukama, ale je to ještě i o tom, že se mi vysušuje huba, daleko víc piju, a když vypiju tu sklenici vody, tak se mi ten metabolismus na hodinu třeba o 10 až o 30% zrychlí. A když ta voda je studená, tak se mi ještě o to víc spotřebuje. To znamená, tady jako jestli si někdo hraje na mága a řekne, takováhle je ta spotřeba, no, tak to je prostě úplně nesmysl. Jako je to, prostě lidi musí si uvědomit, že kalorický jakoby výdej zahrnuje úplně všechno, co za ten den děláte. I v klidovém režimu. I když se zaměříš na naše videa a podíváš se na mě, budeš nekoukat celý video, tak já furt dělám, že jo, furt jezdím. Ano. Furt, když mi dáš propisku, celkat propiskou. Já taky zaujímám ten prostor, jo, furt ti lezu do toho. Takže, ale tohle se lidi jako vůbec neuvědomují. Takže vypočítat si prostě ten každodenní příjem a takových lidí. Já jsem taky měl klienta, který, nebo klienta, chtěl být můj klient, ale pak jsme to úplně říkám, to ne. Byl takový blázen trochu. Chtěl být tvůj přítel. A ten přesně, no, si počítal, dneska jsem spálil přesně o 300 kalorií víc, šel jsem tamhle na metro, trošičku dál. Říkám, ty prostě. A mám to přesně takhle spočítané, říkám, tak to prostě nefunguje. To prostě ty nikdy nebudeš vědět, kolik přesně spálíš dneska a kolik včera. A teď ještě bychom tam mohli třeba říct, že šel na to metro a chodí na něj každý den o těch 300 víc. A člověče, ukážou mu ty hodinky, když třeba klesne teplota venku o 5 stupňů, že se mu navýšila o trochu spotřeba, protože se musel přihřát víc. A nebo že třeba bude o 10 stupňů vyšší a že se musel trošku víc chladit a že zase spotřeboval o trochu víc energie. To mi neříkal. Každopádně, když jsme u těch hodinek. No. Ty jsi člověk, který tomu věří? Hele, já se tím jenom jako mastím ego. Víš, že když jako jsem na tom kole, tak pak si jako tak jako nalistuješ. Je to tam, prostě jsou tam ty kalorie, ale nevěřím tomu. Já teda chytrý hodinky, já mám s nima jednu obrovskou zkušenost. Já jsem byl, mám svou báječnou osobní lékařku a ona slavila jako své životní jubileum a bydlí daleko, takže jsem za ní jel na tu oslavu, samozřejmě jsem nepil žádný alkohol, že jo. Jel jsem zhruba ve 2 hodiny nebo v 1 hodinu jsem vyrazil zpátky domů. Přijel jsem asi v 6 a šel jsem si lehnout.
vstával jsem v poledne. A teď mě zajímal ten spánek, že, jak vypadal. Tak člověče, podle těch hodinek já jsem spal přesně v momentě, kdy jsem jel domů. A vstával jsem v momentě, kdy jsem si jako šel lehnout a šel jsem spát. Takže asi bych řekl, že taková je přesnost těch hodinek. A upřímně řečeno, já jsem jednou četl, teď nejsme sice u pohybu, ale jsme u spánku, protože jako i ten spánek, ať záleží na kvalitě a podle toho taky spotřebovávám víc nebo méně energie. Někdo porovnával měření spánku pomocí různých hodinek, přístrojů a prstenů a tak dále s klasickým EEG. No, bylo to velmi tristní, některé ty hodinky ani nepoznali, kdy si usnul a kdy si vstával. A jako ten jako nejvíce k tomu přiblížil, tomu asi můžeme říct prsten Oura, že, který ten spánek jako změřil nejlépe. Pak byly hodinky slavné firmy z toho sežraného ovoce a pak byly všechny ty ostatní. No, ale teď nás zase napadnou ty ostatní, že jsme tady zdevastovali. Já vůbec nevím, o čem mluvíš nějaký hodinky, ale v těch jménech hodinek se vůbec nevyznám. Jo, takže... No, tak to dobře. Tak ty... Jo, myslíš, tohle už chápu, jasně, nechci jmenovat, což se žraný ovoce. To mi připomíná, totiž jsem si teďka vzpomněl, že to bylo... že jsou nějaký z ovoce dělat. Ne, ty si nepamatuješ jako nějaký hodinky úplně, víš. Dohral scénu, myslím, že to je z Foresta Gumpa, nebo z něčeho takový, jak on říká, investoval jsem do nějaký firmy s ovocem. Už chápu. A z toho se stal strašně bohatý, že jo. Jsme u toho. No, každopádně, jde, ani vlastně nejde... chtěli bychom lidem říct, jako jak se řídí kaloriema, ale když se zase vrátíme, jak jsme říkali, jakoby mi úplně nerozporuje, že když chceš prostě jakoby hubnout, potřebuješ mít nějaký kalorický deficit, ano. To je jasný. Ano. To znamená, že potřebuješ vědět nějaký zhruba ten základ těch kalorií, který spotřebuješ za ten den. A zjednodušeně, protože já třeba na zorečky nevěřím moc, nějakých 8 zorečků na internetu můžeš najít, který... Asi to budeme se to... Jo, jsou tady. Dobrý? Tady popeláři nám to, koukej. Ale na internetu máš zhruba asi 8 vzorců, můžeš si vybrat jako na výpočet kalorií a všichni ty vypočítají trochu jinak, že jo, samozřejmě. No jasně. Takže a lidi se tím občas jakoby hrozně někdy dogmaticky řídí, protože je to prostě jakoby nesmyslný. Může ti to dát nějaký hrubej náčrt, no. A přitom se může taky kolikrát lišit třeba o 300 kalorií, že jo, to je problém. Jasně, ano, to je přesně to, že i třeba já, když pracuju, tak samozřejmě počítám, ale mám jenom 3 základní vzorce, který používám jenom na výpočet bazálu a přesně podle toho, jak, co to je za člověka. Že, jestli to je normální člověk, nebo jestli to je extrémně štíhlej člověk, nebo jestli to je sportovec, tak po každý používám trošku jiný vzorec na výpočet toho základu a ono to po každý vyjde jinak. A ono třeba jenom v tom bazále se to u některých lidí liší až o 300 kilokalorií. To znamená ve chvíli, kdy ty vemeš, že vlastně ten bazál u většiny lidí, takový tý sedavější populace dělá 65% jejich celkový, nebo 65% jejich celkový spotřeby, tak v momentě, kdy se tady už sekneš, vlastně, nebo je tam ta diference podle vzorce, třeba čtvrtinový příjem, nebo čtvrtinová spotřeba, no tak co ti vyjde potom ve finále, že? Tam vyjde obrovský rozstřel. A ono, upřímně řečeno, ono pak stejně se dobereš toho, že pak zjistí, že ten člověk nějak jí po určitou dobu, a teď ty to dáš do kontrastu s tím, co by jako měl, a ty zjistíš, že tam je obrovský rozdíl. A přitom s tím člověkem se nic neděje. On je stabilní, má furt stejnou váhu, má furt stejné množství energie a tak dále. A to byla jedna jaksi z prvních věcí, kdy já jsem začal pochybovat o všem takovým... Nebo možná to dáme až za chvilku, že bychom tady ukončili tu spotřebu a pak se vrhli na to další. Takže jako za mě, kdybych to měl něčím uzavřít, tak ta spotřeba, to je taková ta hrubá vorba, že já to potřebuji napřed aspoň trošku nějak projet, abych zjistil, kolik teoreticky by ten člověk mohl spotřebovat. To je, jak říkal Verich v Čochtanovi, neznáš Čochtan, vypravuje, to je jako úžasný. Fakt je to moc hezký povídání, jako když se chceš opravdu pobavit, tak tohle to stojí za to. A ten popisoval asi tak, říkal, no a ona, když stála po kolena ve vodě a ty tiskací nohy byly jaksi nečitelný, a stmíval, a měla něco na hlavě, třeba vošatku, švába nebo něco podobného. A stmívalo se,
a padala mha, tak jste měli pocit, že tamhle někde by mohla stát hezká ženská. Jo. Takže musíme si udělat, že tamhle někde by mohla stát ta hezká ženská, aby jsme ji mohli porovnat s tou škaredou ženskou potom. Zajímavý přirovnání. Ne, ale bychom to teda shrnuli, to co, takový ty základní, prostě aby lidi, abyste pochopili teda úplně základní parametry, co všechno spotřebovává kalorie, tak jsme řekli o těch základních aktivit, je tam ta bazální metabolismus, tedy funkce prostě všech orgánů, jo. Jo, Jirko, počkej, ale my jsme na něco zapomněli. Tam hraje ještě obrovskou roli psychika. A vnímání vlastně těch podnětů, že jo, těch stresových, že jo, a tak dále, protože přece jen, když je někdo pohodář a jako si řekne, no korona, to ono to přejde zase, to bude dobrý, a někdo jiný furt sedí, ty vole, listuje v těch novinách, že hltá každou informaci, co mám dělat, ty jednu rouška, dvě roušky, tři roušky, že jo, a tom bordel na sebe všecko, a je v tom obrovském stresu, no tak ta jeho spotřeba bude taky někde jinde, než u toho pohodáře, že jo. Jo, samozřejmě. Takže to jenom pardon. Takže, jo, ale dobrý, takže úplně vždycky, jak my hodně si povídáme, tak vidíte taková přátelská debata, tak abyste vždycky viděli nějaké usměrnění, takže dejme tomu bazální metabolismus, to je základní funkce prostě metabolický v těle, to je zjednodušeně řečeno prostě, já nevím, dýchání, funkce srdce, funkce ledvin, plíce a podobně. Psychika, další věc, sportovní aktivita, další věc. Jakou stravu přijímáte, jestli je to průmyslově zpracovaný, nebo jestli je to taková ta co nejvíc přírodní jakoby strava samozřejmě. Všechny věci, to znamená, já nevím, dýchání, mluvení, gestikulace, prostě cokoliv děláte v tom těle. Já jsem si něco uvědomil, jenom vzpomněl takovou jenom, že... Tak ještě, hoď. No to nevím, jestli je vhodný, jenom, že jenom k těm hodinkám, víš, jakože... Třeba když mají na sobě hodinky a třeba dosahuje orgazmu v tu chvíli, jestli ty hodinky jako započítají nějaké jiné kalorie, jestli to ukáže. Já se obávám, že to bude velmi tristní, protože průměrná délka sexuálního aktu ale... v České republice jsou 3 minuty, ty vole, takže... Ne, to ne, ale už orgazmus se jako prostě zvýší kaloricky. Jakoby, tak to zkus, ať ti počím hodinky. Já radši ne. No jenom mě to tak jako napadlo. No každopádně, abyste chápali... Počkej, teď to vidím, ty vole, jak... Máš po a teď rovnou sleduješ tu tepovku a jestli tam něco přiskočil, tvoje žena bude nadšená. Jo. Ne, to mě tak jenom napadlo. Takže... Já myslím, že někdo to udělá teďka, bacha. Jo. Jako my máme jako určitě. Zvídavé a jako určitě. Diváky. Jo. Tak kdybyste to někdo změřil, dejte tak, nám vědět. Tak nám to prosím napište, kolik to vlastně je. Jak se změní. No. Takže... A teď si vím, že když to nemáš, no tak jsi ve stresu a máš tu spotřebu zase větší i bez toho orgazmu. To je taky možný. Jo, že když máš častý orgazmus, jsi klidnější a spotřebováváš méně. Udělejte si pokus doma. Den bez sexu. Den se sexu. Pak napište číslo. To je jedno. No, dostaneme se dál, takže snad jste to pochopili, to, co všechno obnáší jako spalování kalorií. Teď se posuneme teda dál, ty jsi chtěl uzavřít a chtěl si načít další téma no, k tomu. No, nevím co, si... ale možná si jako vzpomenu. Tak, já jsem v minulosti, že jo, samozřejmě, moje milovaná lékařka, zdravím tě, Ellen, mi říká, že jsem tabulkový inženýr. A já jsem samozřejmě ty Excelové tabulky, že jo, za začátku, jako miloval, jsem pochopil, o čem je počítač, a teď se mi dostali ty Microsoft Office do ruky, říkal, ty vole, Excel, že jo, to je tisíce možností, a teď všechno jako do tabulek, že jo, moje první knížka o výživě v roce 1993, Michael Colgan, že jo, tabulky, že jo, teď říkám, v tabulkách je to všechno zakopané. Ještě dřív, když jsem dělal zootechnika, jsme měli krmné tabulky, že jo, na krmní dávky zase tam měl pohlaví, věk, výška, váha, březos, blablabla, a teď tam měl všude ty čísla naházený, kolik toho máš. Já jsem říkal, to je ono, to je přesně ono, takhle to musí vypadat. Takže jsem tomu začal jako hodně věřit. No a pak jsem začal dělat s těma vrcholovejma, že jo, což bylo jako tak paradoxně můj úplně začátek, začít dělat s těma nejlepšíma hned. A teď jsem si to dával do těch tabulek, že jo, teď jsem si to vzal a tenhle, ten atlet náš, 10 bojař, že jo, takovýhle trénink, jsem našel všechny ty vzorce, spočítal jsem to a teď mi tam vyšla nějaká spotřeba, já jsem si to zase hezky tabulkově rozhodil na ty živiny a teď jsem si tam dal jeho příjem. A když jsem na to koukal a říkám, že ten člověk jí o 30-35% míň, než by podle té tabulky potřeboval. A říkám, aha, ale on není mrtvej, že jo, on
jako furt něco dělá a dělá jako dobře, není nemocnej, tak jsem říkal, jak to teda ale bude s tou spotřebou, protože když jí míň ve své podstatě, než potřebuje a stejně podává stejný výkon, a když já mu přidám to jídlo o těch 30%, tak on zase podává stejný výkon. Říkám, aha, tak tady bude možná ještě další proměnný faktor. A teď jsem vždycky narážel na to, že no to je blbost, že jo, tady máš nějakou spotřebu a tady to musí být nějaký příjem. A já jsem říkal, no, a on to tak jako vypadá, že ten organismus se tomu přizpůsobí. Takže ono ve finále, ta spotřeba toho těla v mnoha případech vychází z toho, kolik toho benzínu, kolik toho paliva vlastně do toho těla nasypu. Protože jak jinak vysvětlit všechny ty zoufalce, že jo, který se snaží zhubnout a drží ty ukrutní diety, který když si dají poprvý, že jo, tak zhubnou, že jo, super jednička, konečně jsem našel funkční systém, tady se sice trápím hlady trošku. Po druhý, pak to zase vyžerou, že jo, po druhý zhubnou o kousíček méně, říká, furt to je dobrý, furt to funguje. Po třetí je to zase o kousíček méně, a po čtvrtý nezhubnou nic. Že? A jenom víc a víc přibírají, takže jako, kde to je, že jo? To znamená, nepřizpůsobuje ono se nám náhodou to naše tělo jenom proto, aby přežilo, což jako fakt, který je známý, že jo? To je to, co jsme už řešili ve to, co jíte, ale já mluvím o těch 90. letech, kdy jsem se v tom začal v podstatě hrabat a začal mi docházet, že to tak jako je v té přírodě, že jo? Taky nikdo neví, kolik ten lev toho ve finále sežere a nakolik se vlastně musí přizpůsobit. No a pak jsem se dostal i k nějakému číslu, že někdo v Americe si dal jako tu práci s tím v rámci nějaké studie, že spočítal, o kolik se zvýšil příjem průměrného Američana od druhé světové války. A teď to dal zase do těch tabulek a teď, tyhle, ten průměrný Američan, si to nepamatuju samozřejmě, by musel vážit asi 200 kilo. Když bychom tam jako dali, že ano, o tolika to přejídáme, tak to by ta váha musela narůstat. Takže závěr z toho byl, ono se to nepřizpůsobí nejen směrem dolů, když ten příjem mám nižší, ale ono se to přizpůsobí i směrem nahoru. Pamatuje si, co tady říkal ten Pavel? Jo. Jak začíná hubnout na tom, že si zvyšuje příjem, že v podstatě rozjede ten metabolismus trošku jiným způsobem? Takže samozřejmě nechci to jako paušal, že u všech je to stejně. Prostě tak. Někdo sebere příjem a letí váhově dolů. To je ten metabolismus, jak říkal opět blahé paměti Jan Werich, metabolismus 603 Tatra, 603, takže dneska by mladí rozuměli metabolismus Lamborghini. No a pak má někdo ten metabolismus Fiat 500 s obsahem 0,9 litru a se třema válcema, že jo? To zná, že jde to 3 litry a ještě to má přídavný elektromotor. A potom, takže ti, co mají to Lamborghini, že jo, tak ty uberou jídla a ta váha letí dolů. Ty, co mají ten Fiat 500, no tak tam to tak jako nesměle přešlapuje. A teda, ty, co zase potom přidají to jídlo u toho Lamborghini, že jo, tak pravděpodobně se bude úplně jiná reakce než u toho Fiatu 500, že nebudou tak přibírat, ale ten Fiat 500, když přidá jídlo, tak to udělá dadadada a tam to zase bude poměrně rychle nahoru, protože se bude hůř přizpůsobovat. Jo, ale řekněme si na rovinu, že v rámci vývoje lidstva a hladomorů a světových válek a tak dále těch Lamborghinů moc nepřežilo, protože kdykoliv se objevila nějaká blbá situace, že jo, tak oni většinou nedosáhli ani toho reprodukčního věku, takže se to asi jako moc nepřenášelo, takže hold převažujou ti Fiat 500, no, asi v populaci, geneticky. Ale to není o tom, že to nedá rozfungovat, že jo, zase trošku jinak, to jsou zase všechny ty techniky, jako kdyby to tak nebylo, tak by všude nebylo ty mraky článku, jak zrychlit svůj metabolismus, že jo. No, jezením, hejbáním se, že jo, tak je to logicky, že jo. Kotel ti taky nechcípá jenom na jeden pramínek, ale když na jeden plamínek, když tam nahážeš dřevo a rozfoukáš, tak to začne hořet. Zjednodušeně řečeno je to o tom, že prostě náš organismus je adaptabilní. Yes. Nahoru i dolů prostě. Samozřejmě to funguje v rámci nějakého dlouhodobějšího měřítka, není to v rámci úplně jednoho, no, víš, jako jednoho, dvou, tří týdnů, nějak jako radikálně. Ano. Ale je tam ta šance. A zažil jsem to i já s pár svýma klientama, kde taky třeba spolu začínáme fungovat, končíme dietu třeba nějakou na například 2500 kalorií, nebo kecám, 2000 kalorií, když to byl extrém, když jsme začínali, a jsme třeba o rok a půl dál a končíme dietu na 3000 kalorií, což je o 1000 kalorií víc, ano. A jsme při lepší formě. No, jasně. Samozřejmě je tam trochu víc svalů, jiný, ale to je přesně ta adaptabilita toho těla, jak dříve musel mít formu tolik kalorií,
za tu dobu, když se zvyšovaly postupně kalorie nahoru, to bychom mohli probrat. No. Trochu vlastně postupní zvyšování kalorií. No. A nebo naopak snižování. Snižování, ano. Ale jak se to tělo vlastně přizpůsobí tomu té adaptability. Přesně zvýšíš kalorie, ale zase máš. Člověk, který se nebude hejbat, tak logicky prostě bude přibírat do tuku. Kysne. Jo? Člověk, kine. Ale vlastně kysne. Ale některý kysnou taky. ale pak, když je tvrdě trénující sportovec, dáme mu víc paliva prostě, je schopný tvrdějš trénovat, častěji, tím dělat progres, tím nabírat nový svaly. To znamená, aktivní svaly zase jsou jakoby aktivní v tom požírání těch kalorií, je to živá hmota v vozovkách. Já bych řekl, jako, že funguje sama za sebe, takový živý organismus v těle ještě navíc. A tím se vlastně adaptuje a furt je schopný se posouvat i na těch vyšších kaloriích. To je přesně o tom, že třeba ten termín adaptabilita, to je jako úžasný, protože jednu z největších adaptabilit má svalová tkáň. Že? To je prostě přesně o tom, když zatěžuju, hejbu se, spaluje to jak turbína. V momentě, kdy si sednu na židli, za chvíli je ze mě pytel, že jo, jsem povolený celý, prostě ten tonus zmizí, že ty svaly nespalou, ne, že nic, ale už jenom tím se tam snižuje cirkulace krve a tak dál, prostě tak ten metabolismus jde logicky dolů. Takže proto ty impulzivní cholerici, kteří jsou furt v pohybu a hejbou se, tak jsou vždycky štíhlejší než ty usazený melancholici, že jo, nebo flegmatici, kteří prostě dřepějí a ani se nehnou. Ale ono, je to logický, já si myslím, že tu adaptabilitu, nebo ne, myslím, to je fakt, má každý živý tvor, že jo? Prostě kdyby jsme nebyli schopni se adaptovat na nepříznivé podmínky, což nedostatek jídla je jedna z nich, no tak pravděpodobně už tady po té planetě bychom asi nikdo nechodil, asi Afrika už by neexistovala, že jo? Protože tam by všichni vymřeli, protože tam toho jídla tolik není a kdyby se nebyli schopni zadaptovat na nižší příjem, no tak by to byl problém. Takže je to v podstatě o tom, že to je jeden ze základních principů přežití. A já se pořád divím, že mnoho odborníků, včetně lékařů, stále není schopno pochopit, že ten pacient, který tam přijde a řekne, že skoro nejí a přesto tu váhu má, tak se na něj dívá jako na lháře a není schopen pochopit, že ten člověk má za sebou 50 různých diet, který samozřejmě přerušoval, že jo, protože mu z nich bylo akorát tak jině blbě. To je přesně o tom, že já když se budu otužovat, tak taky potom vydržím úplně v pohodě jít v tričku a v kraťasích v 5 stupních nebo v -5 a není mi zima. To je to stejné, jak když ten člověk nebude jíst pořádně a nemá hlad, že jo, prostě holt se na ten nižší příjem zvyknul. Takže já bych byl strašně rád, aby konečně tohleto jako došlo všem, že čím častěji ten organismus trénuju a nedám mu vydechnout, no tím více mi samozřejmě bude chtít přežít a přizpůsobit se mi na ten příjem a tím se dostáváme k tomu, těm kaloriím, jak s nima hejbat nahoru, dolů, že jo, aby jsme se z toho nějakým způsobem vyhrabali. Tím jsi mě přesně nahrál na to, co já vždycky říkám, mě lidi píšou, jdu do diety, jak ty tam mám změnit ten trénink, mám dělat víc opakování, já říkám, ne, to je přesně ono, to je ta živá, když budeš trénovat, což je jakoby opravdu v vozovkách blázen, dřeš, makáš, zvedáš váhy, snažíš se, děláš věci, které tělo přetěžují, to je přesně ta adaptabilita. Vždycky já se s těmi lidmi musím vracet k tomu. Úplně říkám, přesně jednoduše, říkám, ale vyprdni se, že existuje nějaká posilovna, no. Neexistuje prostě. Svaly ti rostou jenom proto, že se musí zareagovat za nějaký dlouhodobý přetěžování, protože z dlouhodobého hlediska ohrožuješ tělo na životě. Ano. A je nutný se prostě přizpůsobit. Proto sílíš, proto rostou svaly, je to tam adaptabilní. Ve chvíli říkám, kdy přestaneš se hejbat, A navíc ty svaly, jakoby hodně svalů, není přirozený pro tělo. To je nepotřebuje, protože je to něco, co musí vyživovat. Myslím, ty si představit, že by si s tímhle měl ulovit toho bivoje? No. Teda bivoje, pardon. Je, bivoje, ne. Bivoje. Bizona. Bizona. Ale jo, přesně tak. Ale bivoj by se třeba někoho líbil. Tak. Máme třeba proto publikum, kterým by se líbil bizon. Bivoj. Tak bivoj. Teď jsem se do toho zamotal. Bivoj s bizonem. Takže bivoj i s bizonem. No, nebo tak, ale. Takže je to vlastně o tom, že říkám, používej to nebo o to přijdeš, protože ty svaly, které jsou v uvozovkách uměle jakoby vytvořený tou adaptabilitou, pokud jim pak nedám ten zdroj kalorií a nebudu se hejbat, tak automaticky to pro to tělo je snažší brát si energii z nich a neživit něco, co je tam navíc. Na druhou stranu, když jsem v té dietě, tak já říkám, ne, naopak trénujte furt tvrdě a snaž, i když to je těžký a skoro to vlastně nejde, ale říkám, snažte se jakoby furt i v dietě budovat svaly. Furt trénujte těžce, tvrdě, aby to tělo mělo nucený zachovávat tu svalovou tkáň a neodbourávat ji, protože čím víc svalů si zachováte, tím vyšší furt je tam
výdej té energie, furt potřebují žrát energii. A lidi dělají tu chybu, že lidi ty sníží kalorie, přidají kardio, přidají počty opakování, nebo naopak sníží silový trénink. A to je vlastně ta cesta jakoby špatně. A já bych to řekl, ty jsi to řekl jako moc hezky, že vlastně to, co ty říkáš, že je vytvořte tady ten stres a ten organismus jako velmi pečlivě váží ve své podstatě, co má dělat a kam má vrhnout živiny, to znamená energii a stavební látky. To znamená v momentě, kdy je tam pro něj ten tvrdý trénink, jako jedna z těch jakoby největších zátěží, která tam je, no tak logicky transportuje nebo změní ten tok té energie k těm svalům. Takže je to strašný nesmysl si myslet, že když potřebuji jako zhubnout a vyrýsovat, takže mám ten trénink zlehčit. Naopak, že já to potřebuji přesunout tam. Holce, ale musím smířit s tím, že to možná rupne někde jinde. Že prostě třeba imunita to odnese. To je když to jako blbě postavím v rámci jídla, protože hold, to je přesně o tom, to se mi strašně líbí, to přirovnání, že když seš někde v přírodě. A teď máš kašílek, rýmičku, průmíček, že jo, a něco tě začne ohrožovat na životě, no tak najednou zapomeneš, najednou přestane kašel, rýma i průjem, že si zachraňuje život. To znamená, veškerá ta energie, veškerý to řízení jde do té stresové reakce, do vyřešení. A až když teprve někde potom se zase uklidníš, tak se znova posereš a znova se ti objeví ty příznaky, že ta imunita prostě vypne, že jo, v ten moment, aby bylo někde jinde. No. Takže o tom to celý, jenom to pochopit a jako zohledňovat to v tom, že ano, nemůžu to postavit úplně natvrdo, aby mi to zase nevysypalo někde úplně jinde, sice budu mít formu jak blázen, ale na ty závody stejně neodjedu, protože mám rýmičku, kašílek a bůh ví, co ještě k tomu. A ještě třeba ten průjem. A tím se ještě dostáváme, já nevím, jestli to třeba jako rozebrat, ale vlastně tím se dostáváme do této doby. Průjem? Ne. Průjem ne. Korona, to je průjem. Skoro. Vlastně. Lidi, kteří byli zvyklí makat na sobě, tvrdě dřít, když jsme to rozebírali, jedli nějaký příjem, měli prostě příjem určitých kalorií, protože měli obrovský výdej. A teď vlastně, jak se znova vracíme téměř po roce do těch jako fitek, že jo? A teď vidíš ty lidi, jak vlastně vypadají. Vypadali předtím a vypadají teď. A vlastně je to proto, že byli to aktivní sportovci, kteří se přestali pořádně hejbat, ale nesnížili už ten příjem těch kalorií, na který byli zvyklí. Do toho tam byl nějaký stres, jo, teďko se přežírali stresem. Oni jsou adaptabilní, že jo, oni mají tu adaptabilitu nízkou, protože by jim došlo, no tak když nemůžu do fitka, tak půjdu aspoň ven něco dělat, no. Nebo půjdu štípat dřevo, nebo cokoliv, abych si udržel tu spotřebu, že jo, nemám fitko, umřel jsem, je to tak? Celý svět se mi zhodl. A najednou prostě vidíš většinu těch fitnessáků, jak prostě jsou jako tlustí. Mm-hmm. Já teda to ještě podpořím číslem, že zrovna včera jsem si přečetl statistiky, které jsou teda katastrofické. Protože nadváha a obezita v České republice stoupla na 660%, což je 2/3 populace už máme tlustou. Díky koroně, že tam je, myslím, že ten nárůst je asi o 10%, jo, což je jako děsivý za ten rok. Takže Bůh ví, co to teďka udělá. My jsme tady sice zahnali brouka, jo, nějakým způsobem, ale obávám se, že jsme vylili dítě i s vaničkou, že v podstatě teď ano, sice tady ta korona není, ale jako nadváha obezita je jeden z vysoce rizikových faktorů u korony, že jo? Takže sice jsme to teď zahnali, co budou dělat těch 660 tlustých, že jo? Který až ta korona přijde znova, jakože pravděpodobně asi jsme ji nezahnali úplně, asi jsme ji neudělali bububu a neuteklo to, že jo, úplně. No i kdyby každopádně, tak najednou budou spoustu zdravotních problémů teď, že jo? No jasně, ano. A to je v podstatě to, co furt mně přijde, že my nejsme schopni, nikdo z nás tady není schopen myslet jako globálně, že já tady mám nějaký problém, tak se na něj vrhnu tímhletím způsobem, ale vůbec mi nedochází, co se vlastně stane dál. Mě by zajímalo, jestli někomu z těch zodpovědných, až přijde další vlna, jako dojde, co způsobila ta první, jako z hlediska třeba zdravotního, s těma lidma, ta snížená imunita, že jo, nadváha, obezita a tak dále, psychický problémy, jako jak... Jestli náhodou ten výbuch potom, když se tady objeví něco dalšího, nebude ještě větší. Jo, to je, samozřejmě nechci nic predikovat, nejsem v tom odborník, ale jenom mě stačí si přečíst to, kam jsme to dopracovali a ten zootechnický selský rozum mi to jako poskládá, že to jako není asi úplně dobře. Tak je to logický, že prostě ta naše imunita je nejzákladní. Pokud jsem prostě jakoby tlustej, mám náběh prostě na cukrovku, no tak prostě jsem náchylnější k veškerým jiným prostě onemocněním. Protože tohle všecko tady je vysoce prozánětlivá tkáň, že jo? To znamená, ten člověk, který je tlustý, je furt v nějakým systémovým zánětu,
A když potom ten imunitní systém boje, no, když potom přijde něco další, tak buď přijde cytokinová bouře, nebo ten imunitní systém to nezvládne už potom. Jo, takže já si teda, my jsme se dostali k trošku jinému tématu, ale já si teda myslím, že to, co v podstatě nás může daleko víc spasit, než všechny tyhle opatření, které jsou, když člověk fakt si vezme tu zodpovědnost vlastních rukou, začne přemýšlet, ty vole, bych měl nějak jíst, měl bych nějak spát, měl bych se hejbat a měl bych si tu svoji imunitu hýčkat jako oko v hlavě, protože to zdraví jako si brzo koupit nejde, že jo? To je prostě taková ta naše furt ta idiotská představa o tom, zdravotnictví je zadarmo, všichni na to máme nárok. No to já uvidím, jak to bude zadarmo třeba za 2-3 roky. Takže dáme trochu teď krok zpět zase, vrátíme se k těm kaloriím víc, ale ono to má všechno svůj prostě význam, že všechno já bych má svůj podstatu. Promiň, moc se omlouvám, ale tady bych třeba odkázal na to naše video s tím emočním jezením, s tím emočním tukem, protože to pro spoustu lidí teď tohle to je vysoce aktuální video. Tohle video mi ani nepřipomínají. To je, za to jsem já byl tak zhejtovaný od určitých odborníků tady na tenhle problém, jo? Na ten emoční tuk, jakože já jsem tvrdil, že to neexistuje. Říkám, v tom videu jsem vůbec netvrdil, že to neexistuje. Já jsem tam jenom řekl, že mi vadí, že pro spoustu je to alibi. Špatných trenérů je to v tom alibi jednak vymlouvat se pro ně na to, že jsem neschopný trenér, tak řeknu, s tebou mi to nejde schazovat, protože ty máš ty emoce, ty máš ten emoční tuk. A naopak pro spoustu lidí zase ta věc, no já mám emoční tuk, mě to jde těžko, já to prostě nezvládnu. A vůbec jsem nikdy neřekl, že to neexistuje, takže je to... já tady nebudu jmenovat, ta osoba moc dobře ví, o kom mluvím, a dobrý by bylo nevytrávat věci z kontextu, ale fakt jako znát ty věci tak, jak byly přečený, takže nikdo nevyvrací, že to neexistuje, to jsem v životě nevrátil. Naopak jsem tvrdil, že to tady bylo vždycky, akorát jsem říkal, že to je alibi pro x lidí, bohužel. Ono je to totiž čím dál tím víc, protože my jsme čím dál tím méně odolní. Naše psychika je stále méně adaptabilní, protože nemáme ty zásadní stresové podněty a pak se s prominutím diváci prominou posereme i z takových těch věcí, jako že nemůžeme do fitka třeba, nebo že si nemůžeme jít koupit boty, když si je koupit chceme, že musíme vydržet v těch starých botách a my se z toho prostě hroutíme a máme z toho stres, který potom musíme zažírat, nebo zachlastávat, nebo zahulovat, já už nekouřím. Aby jsme si jako navodili tu psychickou pohodu, že jo, takovou tu rovnováhu. Takže a tím jsme zpátky zase, že jo, v těch kaloriích a tady v tom všem. A měli bychom to teda vrátit zpátky, teda jo, teď, nevím kde jsme skončili. Ty jsi mi totiž jako zase nabil tím jenom, že jsem potřeboval něco říct tomu emočnímu tuku, jenom... A nezažírej to, Jirko, teďka, jo? Rozčílil ne, nebo se, já jsem tady kafein. Já jsem v pohodě úplně. Ale pojďme teda k tomu, ty jsi se zmiňoval těm kalorím zpátky, že jsou přesně případy lidí, jak už u těch sportovců, kteří přijímali daleko méně kalorií, než by správně měli, a přesto podávali skvělý výkon. A tak když to máme i na běžný, normální jako lidi, tak ty jsi mi to sám říkal, ty narážíš na lidi, kteří mají extrémní nízký kalorický příjem. Ano. A vlastně by chtěli furt hubnout, ale ono jako by už není kam jít. Není kde z čeho sebrat, že jo? Jako sebereš jim ještě víc a budou na úrovni toho koncentráku, tak jak to skončí? Prostě jednou ti řeknou a jdou se přežrat, že jo? Protože už to nemůžou prostě vydržet potom. No ale pak je problém těch lidí, kteří stejně ani když jim řekneš, ale potřebuješ začít jíst víc, nechat to tělo si zvykat, ale oni nechtějí. Oni furt, přesně tak, oni furt chtějí, chci ještě hubnout, ale nechápou to, že když jsi už na nějakém extrému, nemůžeš jít ještě do většího extrému. Mm-hmm. Tam už to fakt jako bojí o život, že jo, fůzovka. Ano. Já jim to vysvětlu na tom principu, že když se chceš ohřát, musíš roztopit kotel. A že v momentě, kdy tam máš prostě jedno polínko, který ti tam jako trochu doutná, a ještě pro jistotu utahuješ přívod vzduchu, aby to náhodou nezhaslo, aby to hořelo co možná nejdýl, no tak s tím se moc neohřeje, že jo? Takže když se chci ohřát, no tak to musím postupně, že jo, začít ládovat, protože když to zasypu dřevem, tak mi to chcípne taky, když do toho fouknu moc, tak to taky sfouknu. Já říkám, dřevo je jídlo, vzduch, ten kyslík je ten pohyb, že jo, to rozdejchání. Takže já musím obojí postupně přidávat, že jo, postupně přidávat palivo, postupně rozfoukávat ten oheň, abych se zase jednou ohřál, že jo. A tohle je vlastně ale jeden z největších problémů. Já se s tím zase stýkám hodně jakoby u závodnic, který dělají třeba bikini, fitness, cokoliv. A jsou celkově furt na nízkých kaloriích relativně, ale furt by chtěli hubnout. Ale ono jim to nejde, protože cokoliv si nejvíc se tlousnou. Říkám, tam už prostě to ale nejde dělat jinak, než že prostě musí udělat ten krok zpátky, navýšit prostě ty kalorie postupně. Bohužel se smíří s tím, že naberou nějaký to kilo navíc. Nemusí. Nemusí, ale často to tak je. Mm-hmm. Ale
s tím, že za pár týdnů nebo měsíců naopak se může dostat nějaký kalorie a začít zase nahodit na organismus a pak můžou pomalinku zase snížit z něčeho. A to je přesně to, co jako každý sportovec na jednu stranu pochopí, že když jako navyšuje trénink, furt navyšuje, tak se dostane na nějaký výkonnostní plato. A dál mu to prostě nejde. Protože prostě už tu kapacitu de facto vyčerpal, už je unavený a ten organismus ho dál nepustí. Tak pokud je magor, že, tak se bude snažit přidávat ještě více, dostane se do totální únavy. A pokud je chytrej, tak řekne, aha, to je ten bod zlomu, kdy já si musím odpočinout. A to je přesně taky to s tím jídlem. Já když furt utahuju, tak tomu tělu vytvářím stále nepříznivější a nepříznivější podmínky, až jednou se to prostě někde sekne. A to tělo řekne, aha, tak teda takhle ne, že jo, dál už to jako nepůjde. A naopak mě začne nutit do toho jako samo, takový ty nutkavý hlady, že jo, to je přesně to takový to, kdy mi to říká, odpočiň si, mm-hmm. Tak najednou ten člověk zjišťuje, že má ty strašný chutě na něco a že potřebuje, a teď z toho má ty výčitky a ty emoční hlady znova další, že jo, a tak dále. To znamená, je to přesně o tom, to, co ty jsi říkal. Já prostě musím zastavit. A musím začít postupně navyšovat. A teď jde o to, jakým systémem, že jo, někdo do toho hodí ty vidle a řekne, na to kašlu, že jo, a teď se napráská a teď tam má těch 5 kilo navíc, anebo je to o tom, aha, já jsem na tom tréninku závislej, já bez něj být nemůžu, tak já polevím, já budu ubírat z toho tréninku, že jo, de facto. To znamená, já třeba to dělám tak, že přidávám po nějakých 200-300 kilokalorích co 3 týdny, co měsíc. Hele, člověče, většinou to funguje tak, řekl bych, že v 80-90% případů, že to začne, to tělo začne reagovat hned. Jo, že tam není, jako, že by se to seklo na nějakým, jako by to nešlo nikam dál, ale najednou ta váha začíná postupně klesat. Jo? Jak ten člověk trošičku přidává to dřevíčko, mm-hmm. že? A trošičku více k tomu hejbe, no tak se to začíná rozjíždět. A pak si můžeme dovedit, když to někam vytáhneme, tak si říkám, dobrý, seš odpočatej, tak teď naložíme. Že? A v ten moment můžeš ten příjem na chvíli zdrhnout dolů, zase trošku se to pohne, ale prostě, a teď zase musíme dát pauzičku. Že? Nemůžu to dělat. Ta největší blbost, která je to, že já si nechám sestavit ten konkrétní jídelníček, kde mám šunka 10 deka, pršut 7 deka, brambora 1, že jo, rejže 50 gramů uvařený. A teď to jak trotl, že jo, slepě dodržuju, takže ze začátku super výsledek a najednou nic. Protože ono se to přizpůsobilo tomu furt jednomu a tomu samému přímo přes kopírák, že jo. Takže on je o tom trošku přemýšlet. Ono je to, ono prostě furt nejde jenom chtít jako šlapat na plyn, no. Čas tam chce prostě brzda plyn. No brzda jasně. Plyn, že jo, prostě. To vyletí ze zatáčky, že jo, když budeš furt stát na plynu. Chvilku to zpřísním. Na pár týdnů, pak to chvilku zase přidám, zbrzdím to, přidám pár kalorií, nechám to tělo v klidu zase odpočinout a pak znova zase. Ale lidi to dělají kolikrát a ten nejhorší, že se setkám s lidmi, kteří to dělají třeba roky. Roky v kuse, prostě furt v deficitu, říkám to prostě. No a teď nejenom, že v deficitu, ale oni třeba roky jedí furt jedno a to samé. Tam už není žádná radost, jo? Tam už není nic, to jsou chodící mrtvoly de facto, protože furt těstoviny s tuňákem, že jo, k obědu a rajčata, k snídaní žitný chlebík s nějakou šunkou, vysokomasou, samozřejmě nejlépe, a k večeři zase něco se zeleninou. Teď mi to rotujou furt kolem dokola. A teď tě vidíš, že jo, to jsou takový ty, tam už není žádná emoce, tam už není žádná radost, tam není ve své podstatě vůbec nic, tam je taková jako odevzdanost, jo. To, tak se to tady takhle jako děje, že jo. Tady vidíte, jak já se snažím. Pak se možná někde za čas jednou tajně přežerou, že jo, aby to nikdo neviděl, když už to jako nejsou schopný vydržet a zase se vrátí zpátky do toho schématu. No. A ještě si říkají, no jo, no hold, já mám ten blbej metabolismus, že jo, já to mám daný geneticky a já už s tím nic asi neudělám. Tak. Litujte mě všichni. Ne, každopádně ještě bych se vrátil k tomu, ty si řekl, jakoby je dobrý udělat takový jako návod malej. Ty říkáš, že třeba funguješ po nějakých 200-300 kalorií co 3 týdny. Mm-hmm. Zhruba. No a teď si vím, že ty lidi... Mám kouli, dělají... víš, a tam je řekne, jako tomuhle za 3 týdny, tomuhle za měsíc, tomuhle za 5. A to je potřeba říct, že to je jako v rámci týdnu, ale jsou jakoby několika týdnů. A jsou lidi, kteří dělají po 300 kalorií co týden, že jo. Ale to je zase, to seš pak během 3 týdnů najednou o 1000 kalorií víc téměř, jo. A to už je jako to z mýho pohledu, jakoby, je to jako moc. Moc, přesně tak, jo. Takže uvědomit si, že dělat ty kroky postupný, protože to tělo bylo strašně dlouhodobě v deficitu, tak nemůžu teď najednou dělat prudký skoky. Ale já myslím, že to jako stačí krásně zdokumentovat na klasickém jojo efektu. Jo? Že když tohle udělám, koupím si kryto v pytlíkách, že jo? Jsem na těch 700-600 kilokaloriích a pak se prostě najím, že jo? No, tak to dá drc a je to strašně rychle zpátky. Když to dělám pomaličku,
postupně, že jo, postupně tam zařazují ty sacharidy dle určitých, ty postupně trošku zvyšují ten příjem, no tak to jojo samozřejmě tam bude vždycky trošku, že jo, minimálně jenom tím, že se mi doplní zásoby glykogenu, na to se naváže nějaká voda a přece jenom v tom střevě mám o trošku větší objem než ten bezezbytkový pytlik, že jo, který tam se někde střebá, nic z něj skoro nezůstane. Takže to tam jako vždycky s tím musím počítat, že k tomuhle dojde, jo, ale když to udělám citlivě a postupně, tak tam nemusí být takový jako průšvih, ale když prostě hold jsem tady hladověl a teď se dostanu k hostině a teď to do sebe ládu horem spodem, to je přesně to, co já těm pytlíkům jako vyčítám, že to je celý jako blbě, nejen protože to jako, že ta kvalita jako toho, to nemusíme řešit, ale to, že vlastně jsem na strašně nízkým příjmu a pak nastanou ty hody, že tam není zvládnutá ta přechodová situace, tak... Že to je o té zásadní práci potom, že jako to nadspat do sebe, to zase takový problém není. Ale že to musíš postupně, pomaličku, jako navrátit zpátky do toho normálu, aby se to tělo Ale tam zbláznilo. Je zase ten problém toho vlastně, i když je to v úzovkách blbě nastavený na ty kalorie, je to strašně nízký, ale furt je tam přesně řečený jenom to A. Mm-hmm. Ale už tam není to B, jako, že dobře říká. Dobrý, i kdyby to blbě nastavený, řekneš dobrý A na pár týdnů, ale B, pak bys to měl dělat tak a tak a tak postupně, jak se tomu... Že ale z toho už ty prachy nejsou. Že A je jednoduchý a B je těžký, no že jo? Tady jsem dostal prachy za A, proč bych dělal to B, že jo, ještě k tomu. Ale v finále by to mohlo fungovat líp ty věci, že jo, potom. Ale je to problém. Ale jak ty já jenom, pardon, já ještě do toho skočím. A tam je ještě ta blbá smyčka toho přemýšlení toho člověka, který si neuvědomuje to, že pohnojil tu druhou, tu možná důležitější fázi. Ale on si to vezme tak, že řekne, že zklama, že tady blbě, ale nebere to tak, že jako ten problém byl v tom, že nízký příjem a potom ten skok tam. On to má tak, že sám selhal, ale že ta dieta je v pořádku, protože u toho zhubnul. Mm-hmm. Jo, to je to šílený přemýšlení u toho a to je v podstatě mnohdy argument toho prodejce. Zhubnul jste, neudržel jste to. Náš produkt funguje, vaše je chyba. No tam je ten problém, si uvědomí, že ty lidi zhubnou na takových kaloriích, hlavně ze svalů. No. Těch svalů tam bude strašně moc. A jsme u toho, čím méně svalů, tím naší kalorický výdej prostě ty svaly tolik nepožírají. Ale zjednodušeně by se vlastně říct ten jeho efekt, že vlastně zase nastává ta adaptabilita. Zase, že organismus chce jenom přežít. Že vlastně on je dlouhodobě v totálním stresu, vlastně o přežití. Jasně. A najednou, když mu budu dávat nárazově ten obrovský žranice, tak tělo najednou jako se i šokovaný a radši si to uloží ty zásoby. Jasně. Protože zase čeká, co jak bude ztrátat, že jo? Hele, to přesně to logické. Zase jenom o přežití vlastně, to je úplně... Když ty budeš mít nějaký náklady svoje životní, já to vždycky dávám například té domácnosti, že jo? Tak já tady mám nějaký fix, že jo, za něco bydlím, že jo, něčím topím, něco svítím, že jo, a tak dále. To je v podstatě, to jsou ty fixní náklady a musím se trošku najíst. A pak tam mám tu nadstavbu, to auto a kožich, že jo, a ta šperky, že jo, to, co si běžně všichni kupujeme, aby jsme si ten život vylepšili. A když mám ještě víc, tak to ukládám do té banky, že jo, do toho strožoku. Když se mi ty peníze začnou snižovat, tak napřed hrábnu do toho strožoku. Když se nezvýšej dál, tak přestanu kupovat ty kožichy, že jo, a ty auta. Ale když se mi najednou začnou snižovat ještě méně pod ty moje jakoby fixní náklady, no tak co udělám? Tak začnu topit v jedné místnosti, svítit budu jenom od 7 do 8, že jo, a tak dále. Mejt se budu jednou za týden, abych mohl zůstat, abych aspoň měl kde bydlet v tom svém těle, že jo, ale musím tam všechno uspořit. A pak najednou někdo přijde, řekne šéf, a tady máš mimořádnou prémii 50 tisíc. Půjdeš a koupíš si novej kožich? Ne, nacpeš to do banky, že jo. A tady jsi měl zase na další přežití. A to je super příklad tohle. Vlastně možná líp pochopitelný pro lidi takhle z toho života, než když se bavíme jenom o té funkci těla. No, ale přesně jako všechna i ekonomika, že všechno to vychází z furt nějakých přírodních zákonitostí a v momentě, kdy se to někdo snaží zmasakrovat a říkat nám, že žít na dluh je normální, no tak pak to vždycky někde musí prdnout, že žití na dluh nikdy není normální. A příliš velký bohatství taky není normální, že prostě je to pořád, je to někde uprostřed. A to je i tak s tím žrádlem. Teda, pardon, s tím jídlem. Já zase dostanu vynadáno, že jsem tady použil několik sprostých slov a vulgarismu. No, musím říct, že to je další, než jsem čekal. Myslím, že těch kaloriích jako hodně rozumluvili, ale to vůbec nevadí. Jezus, to ale je to on... kolik to máme? 50. Jo, to je dobrý, já myslím, že jsme přes hodinu. Každopádně jsme probrali asi hodně, je něco, co tě napadá? Nebo ještě by se mohli zmínit, vlastně jsme se bavili o tom, když jdeme z deficitu, jako by, víš? No. Vlastně ten stejný postup by se dal praktikovat
Já to dělám jinak, já to seseknu. Já v podstatě ve chvíli, když se dostaneme na nějakou hodnotu a teď si řekneme, OK, tělo odpočatý, v pohodě, všechno funguje, vydrží, tak pojďme na 3 týdny jako to seseknout třeba někde k tomu klidovému metabolismu nebo lehce nad. To je pro mě to taková hodnota, pod kterou jako dlouhodobě nechci. Když někdo přijde a řekne, hele, potřebuji za 14 dnů něco, tak OK, keto, 1000, nazdar, bazar, a pak se to postupně zase dá zpátky, ten organismus těch 14 dnů vydrží. Takže děláš na rapidní skok. Dělám pak rapidní skok, když už se někam dostaneme, tak se domluvíme, OK, na 3 týdny dáme rapidní skok, pak uděláme nějakou přechodovou mezifázi a pak se zase vrátíme zpátky a pak třeba to otočíme znovu, ale to jako tady to se nebavíme o 5 týdnech, že jo, to je v podstatě ten proces je delší, protože tady na 2-3 týdny se sekneme na nižší, možná na měsíc na nižší, pak máme nějakou zase přechodovou, kdy se vracíme zpátky, která trvá určitou dobu, pak zase, jo, to znamená, je to spíš o tom, co ten člověk vydrží. Ono naštěstí většinou se stává to, že ten člověk, že mu to dojde a že začne o tom jídle přemýšlet trošku jinak a začne mu docházet, že nemůže jíst každý den stejně, že prostě jeden den hold byl stresovější, takže přes den neměl moc potřebu jíst, večer se potřebuje najíst víc. Jeden den je v klidu, v pohodě, nudí se, takže se musí trošku brzdit, že jo, protože furt myslí v té nudě na to jídlo. Že ten další den, když je na tom kole, takže si může dovolit ne 3 jídla denně, ale že si bere i ty sváči, že jo, a tak dále. Že to je přesně o tom, že pochopím, ano, tohle je můj styl oblíkání, tohle mám do práce, tohle mám do divadla, tohle mám na kolo, tohle mám na zahradu a takhle to funguje, že jo. Ale pořád je to o tom kvalitní matroši, ze kterého je to ušitý. No. Ale teď si ještě se k tomu vrátíme ještě k minulému videu. Teď jsi narazil na to téma přesně, že nemůžeš každý den kolikrát jíst stejně. No. A přesně jak už vlastně v tom minulém videu zmiňoval Pavel Samek ten příklad toho známého, který přesně šel, měl nějaký furt kalorický příjem, každý den stejný a najednou šel na bazén, že jo, na 2 hodiny, na 3 hodiny. Teď si představ, že půjdeš na bazén, pak já nevím, máš kluka, půjdeš s ním se hrát fotbal, pak půjdeš na nějakou túru, kde seš půl dne pryč, chodíš tamhle po horách, po hradech, tak no. Jakoby v tu chvíli už si musíš říct, no tak ten kalorický výdej přece je úplně někde jinde. Jasně. A je chyba, když ti lidi se stravují furt stejně, že jo? No oni tam sedějí, že ježiš, mám takhle no. Malý jídlo, no ale mám to napsaný, jako si nemůžu si dát víc, že jo? Víš, ale jde jenom zjednodušeně říct, že ty lidi vůbec kolikrát nepřemýšlí, jakoby říct, jakoby fakt, já říkám furt jako selský rozum, ale tak když mám takhle velký výdej, tak si uvědomit, tak mi asi nevadí, když se zrovna prostě víc najím, protože to tělo mi dává jasný signál, sakra mám hlad. No, jenže to jsme zase zpátky a jsme u té filozofie a tím bychom to mohli možná uzavřít. To je o té zodpovědnosti. Já jsem i za to své stravování tady tu zodpovědnost vzal a hodil jsem ji na Vacka, na Havlíčka nebo na někoho, který řekli, že to má být takhle. A já nejsem schopen tu zodpovědnost vzít, si říct, aha, ale teď je to trošku jinak, tak já si to udělám podle sebe. Protože oni by se třeba zlobili a ono to jako bolí jako přemýšlet sám a bolí přemýšlet o těch věcech. Já se tomu nedivím, protože informací už je dneska tolik, že jako spousta lidí čeká jen na ty technologie, až to 80%, což má být v roce 2050, že 80% tvých rozhodnutí budou řídit technologie, že tobě zůstane jenom možná to řešit, jaký vztah má Česká republika k barmě a tak dále mentálně, protože to, kdy máš jít na záchod, kdy se máš najíst, koho si máš jít, kdy máš souložit, za tebe bude určovat ta technologie, že ten mobil, že tam bude si ten gate zatím obedět a tomuhle dneska nic. Já nevím, jestli se chci jako dožít tohohle. Jako. Já nevím, jestli se chci dožít tohohle, víš, jako že... A já, jo, to bude velká sranda. No, to bude ohromný, no to už bude kolik chce. Ne, to počkej, až budu živej. Ne, 80 ti bude tak, ne. No. V roce 2050, nebo 80, nevím, jedna asi, nebo tak nějak. A máme dlouhověkost v rodině, já se toho dožiju. No dneska jsme to řešili s mámou, můj praděda 99. No. To já budu tam, kde seš, no to ne zase, to budu trochu starší, než seš ty teď, ale... Ne, to jsme trochu odlučili. To je vůl. Dobrý, tím bychom to teda asi mohli uzavřít, ano. Nebo chcem ještě něco? Ne, já myslím, že bylo řečený vše, možná ještě víc než vše. Dneska máme ty ega, jako já si myslím, že jsme si je zalečili jako jo, pěkně, že se nám bude hezky spát, že to jako ego, ten můj Šimon tam je jako úplně, se tetelí blahem dneska. Každopádně stejně my se k tomhle tématu určitě zanedlouho nevrátíme, protože stejně to bude furt dokola, lidi stejně nepochopí, co jsme chtěli říct. Nebo takhle, ty, kteří chtějí asi, tak si z toho vemou nějaký důležitý poznatky, si myslím. Ti, co nechtějí, tak ať se podívej na někoho tak jiného. Bohužel, no. Ne, to není bohužel, to je jejich volba, že jo, to je přesně jako o tom. Mám furt možnost výběru. Důležitý, aby to byl výběr můj,
nikoli o to, aby někdo přišel, tak ty budeš dělat tohle. To, jako, to mi jako vadí. Jo, když to, ale pokud já se rozhodnu, a je to moje rozhodnutí a moje zodpovědnost, no tak pak si můžu nadávat sám sobě a teď si řeknu, OK, tak stalo se to, tak zkusíme to jinak. Že jo. Minulost se neděje mně, ale děje se pro mě. Že jo. To znamená, potřebuji se jenom poučit a jít zase o kousíček dál jiným směrem. Ale důležitý je jako sám se začít rozhodovat, což je, vážení diváci, jeden z největších problémů. Super. Za mě asi všechno. Za tebe taky. Mějte se krásně. A jinak možná ještě podotknout, že kdybyste se tím nebyli úplně jistý, nechtěli myslet sami o sebe, chtěli jste to mít fakt pod kontrolou, tak ty už normálně funguješ. Ne, to je zásadní omyl. Já nutím právě svoje klienty, aby tu zodpovědnost si začali přebírat do svých rukou a začali fungovat. Takže klienta, který na mě chce naházet zodpovědnost za svůj život, jako fakt ke mně nechoďte. Od toho jsou tady jiní, kteří to zvládají mnohem lépe než já. A než třeba Jirka, protože... No, ale já jsem tím každopádně chtěl říct, že lidi, kteří chtějí jakoby fakt speciální dělničky, protože se mi na to lidi ptají hodně, na míru ty věci dělaný a trochu do hloubky více, tak Petr už může normálně, už máme rozvolněno. Vemte si kapesničky, ať si můžeme poplakat u toho, protože to se stává. Je vůbec něco, kde tě můžu třeba kontaktovat? www.petrhavlicek.cz. To je jako jednoduchý. Já nemám žádný jako přesmyčky na webovky. Pak se vyrovnáme za tu reklamu. A kolik chceš? To si pak řekneme. Dobře. Tak jo. Za nás všechno. Tak děkujeme za pozornost. Cokoliv vám nebude jasný, pište to. Kdybyste viděli nějaký námět, otázky, pište to taky na Fitness Lounge, ale na Instagram, které si to zapíše někam a my třeba uděláme pak nějaké všeobecnější otázky zase jednou s Petrem a to je všechno. Už nebudu víc mluvit. Takže mějte se. Čau. Krásně. Dobře hlavně.